kompletní rekonstrukcí administrativního objektu a skladu v Cukrovarské ulici v Plzni nově vznikly kanceláře a místnost pro přednášky a semináře. Objekt bude nadále sloužit jako nové technologické zázemí na podporu aplikací pro bezpilotní letadla a další projekty v oblasti IT technologií, včetně zázemí startupové firmy. Odborná porota soutěže Stavba roku Plzeňského kraje ocenila dílo za náročnou rekonstrukci dlouhodobě neudržovaného objektu v havarijním stavu. Řešení vnitřních prostor, které vyžadovalo nové, zcela odlišné funkční využití, se vyznačuje citlivým pojetím k dochovaným konstrukcím, jak v podzemí, tak v krovových partiích, a napomohlo tak dodání výrazného charakteru novým interiérům.